Ahoj, jsem Aki a vítám zase další simíku. Je to po delší době, ano, vím, ale fakt nemám čas. Respektive simíci dlouho trvají, než někoho je vždycky natočím, třeba hoďku. A to prostě teďka moc nemám, takže se omlouvám, takže doufám, že se vám tenhle ten díl aspoň bude líbit. Protože tak trochu mi naposledy vyrostla naše kočka, respektive kocour, kterýho jsme si adoptovali, tak mi vyrostl. A je krásný, jako musí se nechat. Je fakt bombastický. Strašně se mi líbí, zatím je to hodná čiča, sice jo, nikdy něco vybere zatím, ale je strašně hodnej. Co samozřejmě mám na plánu, tak je, že necháme vyrůst naší Roxy kvůli tomu, že musí vyrůst respektive, nebo respektive má vyrůst, jo, protože už má 0 dní do zestárnutí a já nechci, aby měla takovou tu špatnou náladu, když vám vyroste simík, aby to neoslavíte. Tak to nechci, takže Makanda šla vařit, respektive péct dort. Doufám, že bude dobrý. A samozřejmě naše dcera starší, tak s jejím vlastně ne, ještě to není, myslím, že můj partner. Myslím si upřímně teďka, že ne. Ne. Ještě spolu vlastně nechodíme, ale máme to úplně na skvělý, prostě s Oldřichem si rozumíme, jo, můžete si všimnout, mám to úplně růžový, zelený, rozumíme si na všech stránkách a je to boží. Takže tak, večer na ten dorta necháme vyrůst naší Roxy. My musíme mít s taťkou raketovou vědu na úrovni 2. Možná si sem asi dám raketovou vědu, to asi ne, raketu, aby jsme ji mohli stavět, kvůli tomu, aby se nám to teda zvýšilo, respektive do práce, aby nás povýšili, tak to potřebujeme. Takže tak, sakra, kde je ta raketa? Jedna jediná tam je, nebo respektive, která je otevřená a já ji nevím, jako fakt, tady je. Ona je, no, celku velká, jako kam, já nevím, kam asi tady. Sorry, sněhuláku, už nebudeš. Jo, co jsem to... Já tady trošku změnila, na to jsem úplně zapomněla, že jsem to dělala vlastně hned po posledním videjku, tak jsem tady v bazénu, aby jsme tam měli furt teplo a tak, kvůli tomu, že vlastně máme 2 mořský pany, tak jsem tak trochu vytvořila krytý bazén, respektive máme krytý bazén, jo, aby tam bylo krásně teplo, a abychom vlastně tam mohli jít úplně kdykoliv, za zimy, za leta, za jara, jim to vůbec vadit nebude, co tak vidím, že tam nemám světla, ale to je buřt, jo. Udělala jsem tady i menší jako posilovnu, jo, chápeme se, tohle je koberec, jo, abyste si nemysleli, že tam je tráva, to je koberec, prosím. A malou teda i sedačku a myslím si, že jsem to teda jako vystihla, bych řekla, že fajn, že si tam můžu fakt zajít kdykoliv a neomezuje je to, takže tak, což jsem upřímně ráda. Ty ten dort si už udělala nebo ne? A vím, že jsi tam strčila, to bylo všechno. Sakra, ty jsi to strčila zpátky. Kam jsi to strčila? Ty bylo, já nevím. Makando, není to zase v lednici? Většinou to dávají do letnice. Ale doufám, že oh, ne, otevřít. Ano, je tam prosím. Ty jsi ho neudělala, můj bože. Tak jenom ještě jednou udělat dort. Tak, táta je znuděný, bohužel je blbý, že on je strašně venkovní typ, takže proto taky jsem to díky tomu tady udělala tohleto. Ale teďka snad by ho mohla bavit ta raketová věda kvůli tomu, že budeme furt venku. Teda budu v to doufat. Teda budu doufat, že se mu vůbec jako bude něco líbit z toho. Malý prcek už se asi nudí, už nechce stavět, chápu. Chce si povídat, tak si klidně povídej, lásky plně obejmout. Jsem zvědavá, až teďka vyrosteme, tak jak to dál bude pokračovat s naším vlkodlačím dítětem. Ha, máme dort, sláva. Dáme přidat narozeninové svíčky. A necháme je, tak koukám, tak tady mám špatně udělanou kuchyňskou linku, no nic, to pak opravíme. Něco si přát, ty určitě jako ne, pomoc fouknou svíčky z Roxy, ano, přesně tak. Teďka si říkám, jestli se budete vyzbylí jako členové podívat, nepodívat, že nemá v oblibě raketovou, ne, ty určitě máš rád, jo, nebo takhle, respektive ji musíš mít rád. Roxy, jsem zvědavá, jak budeš vypadat, protože co si budem, Roxy hnědovlasá, vypadá trošku jinak než Segra, tak jsem zvědavá, co z ní by se jako vyvrbí, chápeme se. Vážně si tam jako nic, ty si furt chceš nic, hoď, jíst. Nějakou dětskou knížku, číst děti. Kámo, nebudeš číst děti, já potřebuji udělat pokoj. Tak jak budeš vypadat, prcku?
Co bysme jí dali? Já upřímně nevím, co má to starší, ale mohli bychom jí dát psychika. Já většinou dávám, abych měla geniální děti, jo. Dáme motoriku třeba a tady dáme, že bude aktivní, vznětlivá, tvořivá, geniální. Ježiši, rozhodně bude geniální. Já v Simíkách vždycky dělám geniální, vážně, máš čepici. No tak to jdeme rovnou změnit. Táta si bude plavat kolečka, protože očividně je znuděný. Pak tady předěláme zase barák ohledně toho, aby jsme tam neměli už ty věci na děti, jinak nevšímejte si toho, že jsem tmavá, protože už je, prosím, 8 večer. Naše dcerka má krásně zelené oči, čepicu nebudeš mít, moc hezký. Jo, tyhle ty vlasy teda asi nechám, jenom jí změním trošku tady její oblečení, protože bych byla asi radši, kdyby měla trošku něco jiného. Co nevím, co? Tam, vlastně my děláme furt do zelena, víš, tak budeš do zelena. Tak, budíš, nechám jí teda takhle. Máme krásně zelenou okou dívku v zeleném. A teďka teda jí dáme i klasickou postelu už teda pro dospělý. Zároveň asi trošku změníme ten pokoj, jak to nevypadá tak dětsky. Ale co tady asi necháme, tak ten dětský koutek rádoby, tak tam necháme. Tohle tady necháme. Proč tady má ségra úkoly sakra? U tvý postele. Tenhle ten stolek ti klidně taky nechám. Nechám jí asi jednu lůžkovou postel bych chtěla a dáme jí. Mně se líbí tyhle ty s těma závojema, nevím proč, ale mně se tyhle ty závoje strašně na těch postelích líbějí. A jako nejradši bych to měla i na svý posteli nejradši, kdyby to šlo pořádně. Ale bohužel nic moc jsem nenašla. Tak, pokud jsme teda změnili, má tady i konečně stůl, i ségře jsem sem dala stůl. Boží. Co si tak vzpomínám, tak jsem říkala, že bych sem chtěla asi dodat nějakou pak rádoby druhou ložnici, ne druhou ložnici, druhou koupelnu. Nějak jsem ještě do toho nechtělo. Nebo spíš jsem úplně na to totálně zapomněla. Vy byste se asi měli spíše respektive najíst. Číča mi taky něco žere, klidně ji necháme asi žrát. Ať si taky dopře něco sladkýho. Jak to, že je hned našla přímo zvířecí růst? Ježíš Maria, ty chceš ani hodinu, dítě, a už si stěžuješ na to, o můj bože, ne. Oh, bože, to bude asi velmi těžké vyrůstání s tímto dítětem. Dáme dělat domácí úkoly. Nevím, co by se jí nemělo jako líbit, jo, tyjo. Má chápající rodinu ohledně vlkodlaků, jo. Rozumí si s mámou skrz to, že je to taky vlkodlak a... Co víc si přát, sakra, aspoň na to není sama, jako máma, ta vlastně na to byla sama, bylo to hrozný. Táta jde vařit třeba toast s vajíčkama, nebudeš si dávat dort, bože můj. Co určitě, čemu se budeme věnovat dál, tak bude naše Kassandra a její vztah. Vážně začalo hořet, jako vážně, já nevím, já mám asi smůlu na ty, na všechno mám smůlu, ohledně ty vogo těch sporáků, tak mám hroznou, ale hroznou smůlu. O můj bože, tak se bych znova vykoupat. Dát si bublinkovou koupel, bych si na záchod. Teda hold jíst nebude, tak bude vařit máma. Snad jí to nebude hořet pod rukama. Už by nemusela. Francouzský toast. Dcera to je trošku v panice, vůbec se nedivím, že utekla až tak daleko. Chudák. Čeho jsem si všimla, že já tady vůbec nemám jídelní stůl, ale mě to jako vůbec nevadí. Takže poslat samotnou, ježišmarja. Fakt mi to jako nevadí, že tady nemám ten stůl. Jako myslím si, že jim tohle absolutně stačí. Dobře, tak si vem dort. Ježiš, naše vlastně ty sto... Jo, dodělala jsi to. Fuh. Packou si nabídnou táta, ten se koupe, dobrý, ty si vezmeš taky hezky porci. A vlastně asi se budu dál... To mi někdo volá předem všemi soukromým, prosím. Na školní dceru. Samozřejmě přede všemi, protože mám skvělou dceru. Nebo takhle, máme skvělou dceru. Určitě budeme dělat... ano, už máme druhou úroveň. Dobrý, tak to dělat nemusíš. Už se těším, až bude jaro. Což je za dlouho. Samozřejmě, co budeme učit i naše děti, tak je meditovat. To je velmi tak krásné. Sice teďka zima, takže tam asi zmrzne, jo? Na chvilku to vydrží, snad teda budu doufat. Tato je aspoň venku, ten si to snad užívá. Ježišpere,
Myslím, že bys do toho měla jít, ježišmarja, co chceš. Spřátelit se, jo, to se klidně spřátel, to mi je jedno. Simík tam mrzne, tak se běž ořát tady, dáš si pár koleček. Dcera ta se nám taky naučí plavat a taky budeš dělat kolečka. Tady mám zrovna samotnou, jakoby, že mi tady taky se vytápí, což jakože myslím si, že nevím, jestli by to asi to nefunguje, ale jako, že když máte dvě, ale chtěla jsem mít dvě, radši to mít všechno pod kontrolou, abych tam měla hrozný vedro a oni si to užívali. Dcerka, starší dcerka se nám všechno nejlepší k narozeninám. Oho, tvůj budoucí švagr ti popřál. To je tak divný. My jdeme. Samozřejmě ho pozvat k trávení času k nám. Je pravda, že už i za náma chodí jako domů. Se párkrát tady stavil, což jsem taky ráda, protože má ona zájem. Tak, už tam krásně jde. Samozřejmě první, na co se zeptáme, tak bude, jestli budeš můj přítel, nebo náš přítel, chápu, stát se nejlepším kámošem, ano, jasný, budeme nejlepší kámoši. Teďka jsem někdy četla strašně zajímavý článek ohledně toho, že partnera poznáte až po 3-4 letech. Já řekla bych, že určitě čím díl, tím líp, ale zase nesmí se to přehánět, jakože, ale... Tyhle ti dva se očividně fakt znají dobře a je fajn mít svého přítele jako za nejlepšího kámoše. Že mu můžete říct úplně všechno. Zeptat se, jestli bude její přítel. Myslím si, že neodmítne, když jsme osudová láska jeho a on naše, teda on naše určitě nevím, jestli my jeho. Budu v to doufat, že jo. Jo, krása. Momentálně spolu chodíme, krása. No, tak já si myslím, že už nám to předvádějí, že se fakt mají rádi, super. Já třeba nemám ráda na veřejnosti, jako nějak totálně jako extra pro jako ukazovat nějaký extra jako city. Neřeknu jako pusa, budíš, nebo něco, ale nemám ráda, když vidíte takový ty mladý lidi dnešní, co se totálně cicmají někde na veřejném místě a říkám si, to nemůžete dělat třeba doma, proč na to všichni musíme čumět? Takže tak, to nemám ráda. Já ukazuju moje oblečení. Jinak dost často jste mě psali ohledně těch nechtů, který jsme tam řešili minule, myslím, že nebo předminule, že dá se to tam přiblížit. Děkuju za radu, já to ještě neskoušela, ale... Budu vám věřit. A určitě pak, až bude Roxy starší, tak to určitě u ní budeme zkoušet taky. S tátou bych asi chtěla trošku zlepšit vztahy, protože ne, že by tam byly jako špatný, to ne, ale vidíte sami, že to není až tak extra zelený, což mi přijde jako škoda. Nejlepší kamarád jsme, asi možná kvůli tomu, že jsme se třeba... trošku odcizeli u něčeho, nebo že jsme dlouho spolu nemluvili, nevím, ale chtěla bych to napravit. Jinak ještě máme 14 dní se na to rozhodnout, na jakou budeme chtít jít vysokou, nebo co bychom chtěli studovat. A asi otázka zní teďka ode mě na vás. Jestli byste chtěli, abych Kassandru více zaměřovala do technických věcí nebo trošku víc do umění, to je asi jediná otázka, kterou zatím mám, prozatím, abych věděla, co jí mám učit víc, kvůli tomu, aby jsme dostali víc jakoby stipendií na ten daný obor, abych nemusela tolik plácat prachy, což jako já jich mám dost, jo, ale vždycky je lepší, když nemusíte nic platit. Ježišpera, ve škole jsme se pohádali, je zajímavý, že ve škole nebyla, jo, ještě. Ve škole jsme se pohádali o tom, která příšerka z Nikoty je silnější. Obě jsou stejně silný. dáme obě silný, jako, nebudu ti přiklánět, že ty máš 100% pravdu, což jako, pravděpodobně bych měla dělat, ale dělat nebudu. Jdem opravit záchod, tak kdo ho zničil? Kdo sakra zničil ten záchod? Jak se dá záchod zničit? Já jsem v životě záchod nezničila. Maximálně to, že když máte teda ten klasický záchod, jo, jak tady máte tady ten čudlík, tak tady, kde bydlíme, ten čudlík jeden, jako ta půlka vyletěla do záchodu a splachila se. Jedna tam ještě, jo, díky bohu, dá se splachovat. Ale je to vtipný, no. Mamka očividně bude asi zuřit, což není zrovna makanda, ty patří mezi dvou hvězdičkové celebrity, sakra, jak se ti to povedlo. Dám jí možná bublinkovou tu koupelnu, jestli se jí to trošku nesníží, teda byla bych ráda, kdyby se jí to trošku snížilo, protože no, co se budem, nechtěla bych, aby zuřila. Sice by to bylo zajímavá interakce. Gratuluju k novému příteli, děkuji.
Ne, já tady furt mám chudáku, já jsem tě úplně zazděla, že jsem na tebe zapomněla. Makanda sice se vykoupala, ale nic moc, no. Tak smula. Tak si tady, pokecáme s tátou, že jo, dáme mu nějakýho hudlana, ať víme udělat vlčí očka. To má každý rád, když člověk blbě čumí, ale nějak jsem to nepostřehla, ale nevadí, v pohodě. Mohli bychom se svůdně zavrčet, mohli bychom se i třeba milovat tady ve sprše, třeba jí to trošku dát dolů, tu červenou baňku, ať toho máme trošku míň. Nebo taky ne, to nevadí, ale aspoň se vykoupá a bude mít zábavu. Já bych možná se přeměnila sama pro mějce. A naše mladší by mohla mít trošku interakci s naší mámou. Tím pádem, Makando, prosím, pojď třeba sem, protože bychom to chtěli vidět. Jakou budou mít zase reakce spolu jen tak blbnout. Očividně stát se nejlepšími kámošema, na to můžem taky. Mluvit o škole, to je tak hezký. Jestli je měsíc vejce, sakra co? Říkali jsme pátou úroveň, protože mi začala zuřit. A už máme teda poslední pak. Tak co tam dáme? Jdem si to přečíst, nebo jdu si to respektive já přečíst a pak vám řeknu, co tady je. Máme tady teda větší rychlost, máme tady alfa vlčice, což samozřejmě můžeme se stát vůdcem, což nechceme. Nesmrtelná vlčice, upřímně jsem ani nevěděla, že to tam jde, u píru je to jasný, jo, ale zrovna u vlkodlaku jsem to nevěděla, což je jako cool, ale jakože to. Pak tady máme teda měsíční bytí, což mi přijde jakoby zajímavý, jako takový... Zatím nejlepší asi. A pak tady máme odkaz likanů. To, jako nevím, to jedině by mě napadlo, jako že můžu proměňovat jako další, ale jako moc mi z toho, co jsem přečetla, tak mi tam jako neukazuje. Takže já bych dala asi měsíční vytí, protože teďka, když jsme v tom, v našem měsíční vytí, jak to bude znít? Jo, skoro podobně jako předtím, takže pohoda, není to nic hroznýho, ani nějak extra děsivýho nebo tak, protože je to stejný, takže já jsem spokojená. Bohužel získat zpátky naši proměnu mi tak trochu zase nevyšlo, takže bohužel a momentálně jdeme ničit domů, okej. Necháme jí teda ničit tady věci, pak si to sakra opravíš. Já to tady asi ukončím, nevím, jak dlouho to bude, jak dlouho, chápeme, jaký bude dlouhý díl takhle, ale doufám, že se vám takhle po další době zase si nic líbily. Napište mi do komentářů na to, na co jsem se ptala, po případě, co bychom mohli dělat v příštím díle a my si uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.